Bože všemohoucí, co jsi mu to udělal světu, co neví, co je zlatý král? Co jsi mu to udělal? Blondětý kluk 14 jar vykresluje tuškou v ústech anděla. Je naděje, která nezmírá. Ty Bože všemohoucí, co jsi mu to udělal? Na židli z kolečky točí se bez hnutí, v očích štěstí i žal. Papír se proměnil slzou, co žene dál anděla, anděla maloval. Ty všemohoucí, co jsi mu to udělal světu, co neví o stigmatech? Tlukotu kladiv, hřebek do kříže. V ulicích oberlých utěkává žena svoje blůz. Zatrpklá, uzavřená z dětství, kdy nemoc sadila ji za mříže, co jsi jí to udělal, Bože? A svět hlomozí, a svět křičí, vře, a svět divoké tango rozkoše z kouře do kouře, svět samolibej motýl, co zapomněl na kuklu, na housenku, než zlétl do modře. Svět místo terčů staví krunýře. Dva milenci, co se milují, milovaní ve své hře, uvnitř kostky ledu, na vlastním světadílu, kře, ach, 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 lásko, lásko. Milosrdný Bože všemohoucí, co jsi mu to udělal světu, světu ze slunce, světu z jisker hvězd, světu létajícímu balónu, světu blízko mléčné dráhy v cestě cest, mezi souhvězdími uprostřed, co jsi mu to udělal? Milosrdně nemilosrdný, zvěstovateli božích přikázání, co jsi jí to udělal? Stařen se na kolenou v zimě kostela, plačící oči z desatera, modlitba. Bože, Bože, Bože všemohoucí, co jsi mu to udělal světu, co neví, co je zlatý král.